Toto video vzniklo za podpory členů kanálu. Děkuji. Yep, dneska se mrkneme na film Lovecká sezóna, na který většina lidí zapomněla. Málo kdo ho v konverzaci zmíní, ale kdykoliv o něm řeknu, většina lidí je jako a jo, já to jsem viděl. Pojďme si tedy zapomínat na to, o čem tento zapomenutelný animák vlastně byl. Tohle je Open Season. Pozor spoilery. Začínáme naprosto klidně uprostřed lesa, kde potkáváme první důležitou postavu. Rangerka Beth si prostě klídkuje u auta, ale vypadá to, že její den bude tak trochu pokažen obřím medvědem, který je hned za ní. Pak se ale dozvíme, že je to jenom Boog, medvěd, který je spíš mazlíček než pořádný medvěd, a už teď na mě dýchá ta stará atmoška klasických animáků z téhle doby. Nemůžem si odpustit náhodný tanečky, zvířata, který se chovají jako lidi, i když kolem jsou normálně lidi, a tunu vtipů, který ani nedávají moc smysl. Ale hej, děcka to zabaví. Jo, moment, takhle fungují animáky pořád, ale tady je prostě cítit, že je to trochu jiný. Blbě se to vysvětluje, ale ty starý animáky kolem roku 2006 mají prostě trochu jiný pocit. No, Boog má fajný život, který by se ale mohl pokazit, protože přichází lovecká sezóna. Už za 3 dny. Ale jemu je to jedno. Je přece mazlíček, chráněný lidmi. Mají ho rádi, protože se jenom předvádí. A všechno je fajn. Pak ale přijede Elliot na kapotě auta. Fajný začátek pro děti. Mrtvý zvíře na kapotě. Jako mrtvej není, ale nejdřív tak vypadá. Problém nastane, když ale mrtvýho Elliota najde Beth, která chce pana lovce Shawa zatknout za to, že ulovil zvíře před začátkem lovecký sezóny. Nicméně skvělý je, jak Boog prostě chilluje vzadu v autě a je mu úplně jedno, že vedle něj doslova leží mrtvola. Teda znova, není mrtvej, ale to zatím neví. Elliot se pak ale probudí a začne malý problém. A ne, trochu jsem zapomněl, jak otravnej tenhle film je. Rád bych řekl, že jako dítě jsem ho měl rád, ale to taky není tak úplně pravda. Pamatuju si, že jsem ho viděl, možná i 2x, a viděl jsem ho, ale to je tak všechno, co o tom dokážu říct. A jeden z těch důvodů, proč se o něm tolik nemluví, je, že tohle není zrovna úplně originální film, protože hodně animáků prostě funguje naprosto stejně. Dvě postavy se dají dohromady, protože musí, a postupně začnou formovat reálné přátelství, ačkoliv jedna postava té druhé solidně leze na nervy. Jednoduše si představte Shreka. Boog je Shrek a Elliot je oslík a máte okamžitou představu o tom, jaký mají mezi sebou vztah. Boog má rád svůj původní život, který byl pohodlný a podle jeho představ, ale věci se pak podělají a tak musí spolupracovat s otravnou postavou, která hází vtipy a druhou postavu konstantně štve, ale nakonec se naučí spolu fungovat a stanou se reálnými přáteli. Je to stejná myšlenka, akorát tady to není Shrek. No, to ještě uvidíte. Takže Elliot Booga přemluví k tomu, aby ho zachránil, a tak mu nakonec pomůže. A tak Elliot uteče a teď už věří, že jsou nejlepší kámoši. Ale Shaw, ten lovec, to samozřejmě všechno viděl a teď viní Booga z toho, že mu pustil kořist. Fajn začátek. Jo, a Boog má plyšáka, který bude tak trochu důležitý. Takže dobrou noc. Ale teď přichází Elliot, který hází zajíčky na okno. Jo, zajíci jsou v tomhle filmu ty idiotický zvířata, který jsou používaný jenom pro ten vtip. Elliot se Boogovi vysměje, protože je jenom mazlíček, a tak, aby mu Boog dokázal, že není jenom mazlíček, řekne, že může jít ven kdykoliv chce. Ale jenom nemá důvod. A tak ho Elliot vyláká na čokoládovou tyčinku. A už tady to trochu bolí. Jo, já vím, tohle je film pro děti a děti to bude bavit. To je blbý argument. Je spousta filmů, které jsou pro děti, ale nemám chuť si z nich propíchnout ušní bubínky. U filmů pro děti se totiž musí počítat s jednou malou věcí. Většinou na to s nimi musí koukat i rodiče. A spousta filmů to dokázala. Shrek je pořád fajný film, nehledě na věk. Spousta Pixar animáků dokážu sledovat pořád a pořád dokola. A důvod je, že je potřeba najít ten balanc mezi čistým všechno se hejbe, podívej na tanečky, sleduj, jak se barvičky rychle měněj, tolik šílenství, abyste prostě zabavili dítě, s tím, hej, pořád je tam fajn příběh, dobrý ponaučení, vtipy, které jsou vážně vtipný a dobře napsaný. Je důležitý ten balanc najít a tady ho moc necítím, především v první části. Nicméně Boog a Elliot chtějí další tyčinky a tak se jednoduše vloupají do obchodu a sežerou všechno sladký, co existuje. A věci se prostě dějou, dokud nepřijde ráno. Elliot stihne zdrhnout, ale Boog je moc mimo a tak ho tam chytnou. Šerif ho doveze domů a Beth je pořádně naštvaná. Šerif potom řekne Beth, že už pomalu bude čas pustit Booga do divočiny, ale Beth řekne, že Boog ještě není ready. Ale už je to ráno a Shaw uslyší o tom, že Boog se utrhnul tak trochu ze řetězu. A pak uvidí Elliota a jede za ním, aby ho sejmul.
vyloženě ohrozí život několika lidí, jenom aby ho srazil. Jako, mám pocit, že to, že pytlačí, není zrovna ten největší problém, ale možná pár povolených spojů v jeho hlavě. Buga zatím čeká další představení, ale nikdo není úplně nadšenej. A Bug se necítí o moc líp, když za ním přijde Elliot. A tady máme popravdě tu nejzábavnější scénu, kde Elliot s Bugem mluví v pozadí a díky stínům to vypadá, že ho Bug zabíjí. Překvapivě uspokojivá scéna. To donutí Beth, aby zareagovala, a tak Buga i Elliota uspí. A Elliotovi střelí do zadku hned několik šipek, protože haha, zadek funny. Ale teď už konečně začíná to zajímavý. To vytržení z prostředí, kdy je Bug i s Elliotem odvezen do volné přírody. Beth se s ním naposledy rozloučí a nechá mu tam i plyšáčka. A je čas odjet. Ten je mrtvej? Jak Beth sama řekla, nedokáže přežít v přírodě, neumí si ani chytit jídlo, ten by prostě umřel. Ale Bug je v pohodě. Teda ne, přesný opak toho. O, moment, Elliot je tam s ním. To je trochu hnusný? Slečna Rangerka a pan šerif prostě šoupli Elliota přímo k němu a byli jako, nej, možná ho vezme jako snídani. No, Bug není tak úplně nadšený a tak přemýšlí nad tím, jak by to dokázal napravit a především, jak se vrátit zpátky. A pěkně pošrekovsky vezme Elliota sebou, protože mu Elliot řekne, že zná cestu. Přesněji řečeno, Elliot je zaseklý parohem v zemi několik hodin a Bug bloudí pořád tam a zpátky, takže nakonec vezme Elliota sebou. Z donucení samozřejmě. Ještě teda potká pana Veverku a Veverky Bugovi řeknou, ať nešahají na jejich stromy a pak ho sejmou. A můžu jenom poznamenat, jak divný je, kolikrát se tam někdo plácne přes zadek, protože je to tam překvapivě hodněkrát. Celkově vtipy na zadek jsou tam téměř konstantně. No, Elliot a Bug se dají nuceně dohromady a jdou zpátky do města. Vyloženě tady začíná být strašně vtipný, jak moc z toho je cítit Shrek. Elliot je prostě jenom oslík. Pořád mluví, chce se strašně kamarádit, věří tomu, že s Bugem jsou nejlepší kámoši, i když očividně nejsou, a hází jednu hlášku za druhou. A teď potřebujeme i našeho záporáka. A tady je pan lovec Shaw, který si dal jako jediný primární cíl sejmout Buga a Elliota. Jo, a pak je tady ještě tenhle pár a jejich pes. A vtip je, že dáma pořád mluví a pokaždý, když chce její manžel něco říct, jeho žena ho přeruší. Jak to zatím jde Bugovi a Elliotovi na cestě? Vcelku solidně. A mimochodem je zajímavý, jak dobře tenhle film pořád vypadá. A řekl bych, že hodně za to může stylizace. Příroda tady prostě vypadá fajn a i postavy vypadají vcelku dobře. Takže to je malé plus pro tenhle film. A pokud i vy chcete malé plus, dejte like na tohle video, pokud se zatím bavíte, a odběr, pokud jste tu nový. Jo, a Bug si zapíchne dikobraza do zadku. Pamatujete, jak jsem říkal, že tam je zadek pořád dokola? Nicméně Bug má hlad a tak jde zkusit ulovit rybu. Vtip ale je, že tady ryby překvapivě jsou taky plnohodnotně inteligentní, a tak sejmou Bug a hádám, že za pomocí rybího karate. A hned jdeme na další vtip. Nezastavujem. Bug potřebuje na záchod, hlavně aby se něco pořád dělo, aby děcka náhodou nestratily pozornost. A tak Bug zajde za keřík a v tu chvíli ho začnou sledovat zajíci, a pak ho začne sledovat Elliot, a pak ho sledují i všechna ostatní zvířata. OK? A pak přijdou skunkové a potřísní ho skunkové. A pak jsou tu ještě kachny, které jako jediné přežily to, jak jim postříleli všechny jejich kamarády, kteří hořeli jako letadla. A ještě k tomu Elliot najde Giselle, srnku, do který je zamilovaný. A začínám se trochu ztrácet. Nicméně Elliota vyhodí Ian a pak objeví ještě Buga a vysmíjou se mu. Cool, cool. Tak jo, já to chápu. Moje standardy pro filmy trochu s lety vzrostly. Viděl jsem tunu animáků a stovky dalších filmů. A tak možná od Open Season toho čekám až moc? Ale tohle je prostě jenom další animák. Je OK, to jo, ale není na něm popravdě nic tak moc speciálního. A možná proto jsem si pamatoval jenom postavy a ne příběh jako takový. Protože tam toho příběhu ani tak moc není. Je to spíš sbírka různých scén. Pokračujem dál. Je krásný večer a dostaneme tu dojemnou scénu, kde si Elliot s Bugem pokecají o jejich minulosti a o tom, jak jsou oba nuly. A pak Elliot prohodí, že možná někoho zabil. OK, jako hádám, že to je jenom vtip. Možná. A už se z nich stávají přátelé. Skvělý, to je moc hezký. A tady je zase záběr s naší rodinou a taky pan lovec, který za rodinkou přijde a vidí, jak dělají blbosti se psem. Nicméně, pointa je, že týpkovi hráblo a jednoduše věří tomu, že zvířata převezmou kontrolu nad lidmi. Oh, a ten pár hledá Bigfoota. Jo, a je zase ráno.
trochu hloupých keců od Eliota a první problém. Eliot s Bugem chodí v kruzích, ale Shaw je už našel a jede za nima. Bug spanikaří a vleze na přehradu, ale ta jeho váhu neudrží a praskne. Takže Bug a popravdě všechny ostatní zvířata sejme voda. Plus taky Shaw, který nějak dokáže použít jeho auto ve vodě. Dobrý auto. Shaw se je pokusí znova sejmout, ale nakonec mu unikají, když spadnou z vodopádu. A všichni jsou mrtví. Teda chci říct, všichni jsou v pohodě. To mají dobrý, výhoda ale je, že se přiblížili k městu. Jo a Bug přitom ztratil svýho plyšáčka, o ne. Plus taky podělali život v podstatě všech zvířat, protože je zatáhnuli do lovící části lesa. Ups. Bug ale hodí celou vinu na Eliota, protože... Ne, má pravdu. Popravdě to všechno podělal Eliot, stačilo by, kdyby ho nechal bejt, všechno by bylo dobrý. A teď je tam samozřejmě ta smutná scéna, kdy nám má být Eliota líto. Ale co si budem, kdyby na začátku nepodělal Bugovi život a pak by nelhal, všechno by bylo v pohodě. Bug tak odejde sám a nakonec narazí na civilizaci. Přesněji malou chatku se záchodem. Ha, vtip ohledně toho, že si Bug může dojít na záchod. Ale máme tu takový malý problém. Tohle je totiž Shaw v dům a Shaw je doma. Bug se tak schová a uslyší, jak se Shaw chystá zabít Eliota. Pak si ho ale Shaw všimne a tak Bug musí utíct. Což se mu taky trochu povede, když se schová ve sklepě. Tahle část je překvapivě cool a jistým způsobem téměř hororová. Bug ale dokáže utíct a Shaw je pořádně naštvaný, ale Bug je zase na chvíli v bezpečí a taky blízko města. Ale samozřejmě teď přichází ten moment, kdy se Bug rozhodne, že by měl zachránit Eliota. A tak se vrátí zpátky. A samozřejmě jsou nejlepší kamarádi. To, že ale jdou zpátky do garáže do bezpečí, přeslechnou i ostatní. A tak všechny zvířata chtějí jít s ním. Problém ale je, že v cestě jim stojí lovci. A tak řekne, že se zvířata budou bránit. Plán je jednoduchý. Zvířata prostě sejmou všechny lovce. A tady začíná popravdě ta zábavná část. Ale bohužel je to až na konci. Stojí za to přetrpět tu první část? Ne, možná. Takže akce začíná. Plus se taky ke zvířatům přidá pes z toho páru, protože proč ne, a vykradou jim celý karavan. A všechny ty věci použijou, aby zahnali lovce. Nejdříve přiletí kachny se skunky, potom jim bobři ukradnou trenky, a pak zaútočí jeleni. A pak všechny ostatní zvířata. Lovce to samozřejmě pořádně vyděsí a tak zdrhnou zpátky do města. A jo, tahle scéna je zábavná. Tady konečně dává smysl, že se toho děje hodně a je to jenom šílenství. O tom, že zvířata útočí, se ale dozví i Beth, která se rozhodne, že půjde Buga zachránit. Jo, mimochodem, zvířata jim zničí všechny auta, prostě je vyhodí do povětří. To je možná trochu přehnaný, ale vyšlo to, takže všechno je dobrý, nikdo neumřel. Problém ale je, že Shaw se tak snadno vzdát nehodlá a tak dojde k boji. Shaw versus Bug. Shaw překvapivě vyhrává nad medvědem v pěstním souboji, ale Bug ho nakonec setřese. Shaw má ale pořád zbraň a tak se Eliot nechá vystřelit, aby Buga zachránil, ale Shaw ho střelí. To Buga naštve dost na to, aby vstoupil do agresivního režimu a pak Shawa znehybní. Cool, že ta zbraň má dost ohebný dřevo. Nicméně Eliot samozřejmě nebyl vážně postřelený a je úplně v pohodě, takže popravdě nevím, proč ležel tak dlouho bez jakýhokoliv pohybu, ale všechno je dobrý a přilétá Beth. Ta Bugovi řekne, že s ním může jít domů, ale Bug samozřejmě nechce opustit svoje kámoše a tak se rozhodne zůstat. Beth se neptá na to, jak se Bug spřátel s ostatními zvířaty a prostě letí domů. Za jak dlouho asi ostatním zvířatům dojde, že někoho z nich bude muset sežrat, aby přežil. A tím končí Open Season. Film, který je OK. Není vyloženě moc víc, co bych dokázal říct. Tenhle film udržel moji pozornost od začátku do konce, ale moc vtipům jsem se nezasmál. Spousta scének byla naprosto náhodná, Eliot byl otravný a všechno to uzavírá v celku solidní a šílený konec. Nemůžu tak říct, že by to pro mě byla naprostá klasika, ale úplný zklamání to taky není. Pokud se nudíte, zkuste na to mrknout a udělejte si vlastní názor. A pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a uvidíme se zase příště. Bye bye.